Vážení přátelé, určitě poznáváte, kde jsme. Za mnou je generální štáb armády České republiky. A co se tam dneska děje, pojďme tady. Dnes tam zasahuje policie. Jde o armádní zakázky, státní armádní zakázky. Skutky, pro které je zahájeno trestní stíhání 9 osobám tady z té budovy, znovu opakuju, 9 osobám z této budovy, souvisí s veřejnými zakázkami Ministerstva obrany na servis mikrovlnné sítě. To nám řekl médií státní zástupce Adam Vojbula. Pokud už to dojde tak daleko, jak je to v tomto případě, že tady zasahuje policie, tak je podle našeho názoru pozdě. Z mých zkušeností víme, kolik toho policie odhalí, na které případy kolikrát se na jakou stopu dostali. Desetina nikdo neví, jsou to stovky, miliardy, které nám utíkají. Ale pokud se jedná, že se má dát finanční částky státu postiženým lidem, důchodcům, lidem v nouzi, tak stát si staví takové podmínky, že 10x kontroluje, jestli ta částka má dojít nebo nemá dojít. Ovšem, u obřích zakázek je to jinak. Tam žádná kontrola není a peníze stovky miliardy utíkají tak, jak vidíme dneska v tomto případě. Je to stejné jako za COVID. Je to stejné s armádníma zakázkami. Je to stejné i do údajů, které posíláme na Ukrajinu. Chybí naprosto jasná kontrola. Musíme důsledně kontrolovat, jak účelně se tyto finanční prostředky vynakládá. Oni, kdo oni? Ti, co, proti kterým se zasahuje zrovna města. Spoléhají na to, že pokud jde o dobrou věc, pokud je ta dobrá věc proklamována, tak se budeme minimálně ptát na to a kontrolovat a sledovat, na co tyto finanční prostředky jsou. Za nás, za přísahu říkáme jasně, pojďme kontrolovat každou finanční částku, která patří lidem a která se vynakládá proto, aby lidem patřila. Ne, aby patřila těmto zlojedům, proti kterým se zasahují.